tak výsledek nás mile překvapil. Vyhráli jsme 8-2. Myslím, že jsme byli po celý zápas měli první minuty lepší, protože jsme v první minutě inkasovali, ale možná nás ten první inkasovaný gol právě postavil trošku na nohy, protože jsme začali hrát asi hned odpovědněji. A to dneska bylo dobře, že jsme využili golový šance. Tak víme o tom, že Litvinov má jenom 3 body, ale určitě jsme nečekali, že ten zápas v fouzovkách bude takhle pro nás jednoduchý. No a věnovali jsme tomu 2 nebo 3 tréninky předzápasový, na tenhle ten zápas jsme se připravovali trošku jinak, ale Litvinov nás překvapil, že hrál trošku aktivněji, než jsme byli připravení, ale zvládli jsme to. První třetina nic moc, oni přijeli ve slabých formacích, ale my jsme je nechali hrát. Hned v prvním střídání jsme dostali náhodného góla, špatně nám ujeli, prostě nepohlídali jsme si to, ale dokázali jsme to ještě v tu třetinu obrátit a od druhé třetiny jsme hráli suprově. Tak mně se každý tým z téhle naší ligy zdá úplně stejný, takže my nastupujeme se stejnýma pocitama furt. Ale čekal jsem, že budou trošičku lepší, trošičku víc napadat, ale překvapilo mě to v tomhle směru. Ale já jsem za to rád, vyhráli jsme 8-2, takže super výsledek. Jsem hodně spokojený, protože v přípravě to ještě tolik nelepilo, moc mi to tam nepadalo, ale od prvního mistráku to bylo super, hlavně mi pomáhá hodně můj spoluhráč Filipičný, se kterým jsme strašně sehraní už od minulého roku. A já si myslím, že kdybych ho tam neměl, tak tolik bodů nedávám, takže velká zásluha patří jemu. No tak z naší strany určitě hodně faulů, jak řekl pan Novák, ale ubránili jsme to. No a jako dobrý oslabení jsme hráli, tak ubránili jsme a i přesilovky jsme docela využívali a tam to napadlo, že dobře si nahráli útočníci a jejich obrana nějak nestříhala. No. 2 góly dobrý, no, ale hlavně, že se vyhrálo. No. Tak jeden gól byl vlastně z přesilovky 5-3, byla střela a pak ten druhý. To bylo vlastně jaký to nahledáč tam mezi kruhy a z první mezi nohy, nějak to tam spadlo, ani jsem nevěděl jak. Ani jsem nevěděl, jestli jsem to trefil vůbec a bylo to takový náhodný. No.